Já bych se na začátek chtěla představit svůj příspěvek, který nese název Pluralismus, alternativní definici Tatarkieviče. A tam bych chtěla představit sebe, protože jmenuji se Hana Zrno-Vondrů, jsem na doktorském studiu na semináři estetiky v Brně na Filozofické fakultě a jinak ještě pracuji v Muzeu Vysočiny Péřimov. Tak, nevím, jestli se to hodí představit aspoň obšírněji trošku Vladislava Tatarkieviče, nicméně on působil v 20. století poměrně v širokém časovém rozsahu a dalo by se říct, že vychoval několik generací polské filozofů, estetiků a tak dále. Samozřejmě z jeho publikační činnosti asi nejvíce známe dějiny estetiky, které byly přeloženy do slovenštiny, ostatní věci přeložené nebyly. Dále, jak název mého příspěvku vypovídá, budu se zabývat definicí umění. A tato definice byla vydána mezi vydáním Dějinami estetiky a Historií šesti pojmů. Tato studie je zásadním zdrojem pro cíl mého příspěvku, který je pluralismus alternativní definici umění. Podle mého soudu je reakcí na diskurs, v němž existují názory týkající se nemožnosti či dokonce zbytečnosti jakéhokoliv úsilí o hledání definice umění. Abych mohla tento cíl naplnit, je nutné odhalit samotný pluralismus definici. Zprvu tedy půjdu po odkrytí podmínek, na jejich základě se může u Tatarkieviče vůbec hovořit o pluralismu v alternativní definici. Domnívám se, že ony podmínky jsou založeny na historickém bádání a na tematizaci paradigmatických definic, které spolu určují konečnou podobu alternativní definice. Než se dostaneme k samotné definici umění, představme si Tatarkiečův přístup a pole bádání, které souvisí s určením o něch paradigmatických definic. Můžeme vidět, že mu jde o co nejkomplexnější pohled, jelikož pracuje nejen s explicitní, ale i s takzvanou implicitní estetikou. Explicitní estetika je a byla základem pro zkoumání většiny historiků estetiky, jelikož přímá vyjádření teoretiků, jak filozofů estetiků, jsou stěženími prameny pro estetická bádání. Tatarkievič se kromě toho pojímá i implikovanou estetiku, implicitní, pardon. Tou rozumí výpovědi umělců a jejich výpovědi prostřednictvím realizovaných uměleckých děl. Mnoho umělců má vlastní pochopení krásy a umění, které však není vyjádřeno propracovanými teoriemi. Nýbrž je představeno v tom, co vytvořili, například obraz socha. Tatarkievič, ač je patrné, že interpretace tvorby může být velice komplikovaná a oproti explicitní estetice místy i zavádějící. Se i přesto domnívá, že je nutné se o to alespoň pokusit, jelikož ona estetika odkazuje na živou formu umění a proto obohacuje explicitní estetický výklad. Může je totiž doplnit a nalézt případné nesrovnalosti a tak přispět k objevení nových faktů. Tento autorův postup a oblast, s nimiž pracuje, ukazuje jistou snahu o komplexnost, která by měla být součástí dějin estetiky. Obě dvě oblasti se odrážejí v Tatarkievičově pojmu umění. Ve stanovení obsahu tohoto pojmu se odráží dějinné změny, čím se spolu uformuje ona alternativní definice. Tatarkievič si je vědom rozdílnosti obsahu pojmu a pojmenování, respektive nekoherentního vztahu, který mezi nimi někdy panuje. Jak v obsazích, tak v pojmenování, které jsou předvedeny v dějinných proměnách. Tatarkievič nachází mnohost, s níž pak pracuje a která se odráží jeho vlastním pokusu o svébytné estetické stanovisko. Nejen v dějinách, ale i ve své době spatřuje mnohost. V roce 1971, v němž vydal studii definice umění, si všímá lidských výtvorů, které dle něj mohou, ale nemusí být zahrnuty pod pojem umění. Čas ukázal, že tomu tak dnes je. Šlo mu o fotografii, film, designové výrobky, elektronickou hudbu, abstraktní malířství či produkty masové kultury.
Tatarkevič tak nebyl pouhým zajatcem dějin, nýbrž se snažil přemýšlet o umění i s ohledem na přítomnost, potažmo na budoucnost. Jinak řečeno, v jeho alternativní definici nejsou zohledněny pouze dějinné proměny pojmu a pojmenování umění, nýbrž i to, co jest, ještě nebylo předmětem klasické estetiky nebo estetiky. Lze se domnívat, že jeho alternativní definice je nejen odrazem dějin a doby, v níž Tatarkevič žil, nýbrž zohledňuje i to, co bude teprve později právoplatně splňovat, spadat do estetiky. Domnívám se. I přesto, že se takové úvahy u Tatarkeviče objevují, celý život se věnoval převážně dějinám estetiky. Ty jsou u něj chápány lineárně od starověku po současnost, ale zároveň některé prameny, v nichž se dějí skokově. Teď k dějinám estetiky. Dějiny rozděluje na období, v níž dominuje ta, která definice, či jiná. Ty definice pak nazývám pracovně paradigmatické. To proto, že dle Tatarkeviče určovali v oněch dějinných epochách to, co se považovalo za umění a co ne. Ve své studii definice umění se vyskytuje o něch 6 umění. Ale nejdříve teď ještě k dějinám, do takovému rozdělení, které Tatarkevič přináší v té studii. Dějiny definice se započínají v antice. V prvním období, které se datuje od 5. století před naším letopočtem až do 16. století, hrála dominantní roli definice umění jako tvoření podle pravidel. Toto celé dlouhé období se nazývá Tatarkevič obdobím se starověkým pojmem. Druhé období Tatarkevič datuje zhruba od roku 1750 až do roku 1900. V něm došlo k ustoupení starověkého pojmu novověkému, který poukazuje na to, že umění je to, co vytváří krásu. Úseky mezi těmito obdobími Tatarkevič označuje jako přechodové. V níž je zpochybňována stará definice a nová ještě není sformulována. Konkrétně jde o periodu od roku 1500 až do roku 1750. Možná ty datumy nebo to ohraničení neberte tak striktně, jsou to jenom vymezené víceméně století. Druhá perioda je datována od roku 1900 až do současnosti. Z toho vyplývá, že i Tatarkevičova definice spadá do přechodové periody, v níž se dle jeho vlastní koncepce dějin definice umění hledá nová definice. Toho, jestli je sám vědom, sám tak své úsilí vědomě staví do dějinného vývoje, v ním se snaží o sformování svébytné definice, nové v tom přechodovém období. V dějinách estetiky Tatarkevič stanuje 6 fundamentálních definic. Vychází z toho, že umění je vědomá lidská činnost, tedy genus umění nebyl a není sporný. Oproti jiným lidským činnostem, vůči kterým se odlišuje nejen oním určením, nýbrž i charakteristickou funkcí. Právě tyto funkce hrají klíčovou roli v rozdílnosti oněch definic, přičemž rozdílnost je jim vposled pochopena ne jako vzájemně se vylučující definice, nýbrž jako definice, které jsou rovnocenné. Nikoliv co do jejich dějného působení či platnosti, nýbrž v rámci jeho alternativní definice. 6 definic s ohledem na jejich specifickou funkci je formováno následovně. Tady vidíte na slajdu, to postupně přečtu. Specifickou funkcí umění je tvoření krásy. Umění se nazývá ten druh lidské produkce, který směřuje ke kráse a dosahuje ji. Tato definice vychází z přesvědčení, že krása je intencí umění, jeho cílem, výsledkem, hlavní hodnotou, charakteristickým rysem. Tato definice je klasická, svého vlivu však pozbývá v 18. století, uvádí Tatarkevič. Další definice, specifickou funkcí umění je napodobovat skutečnost. Tato definice patří rovněž do historických definic a také už není tak se neprosazuje.
Specifickou funkcí umění je dávat věcem tvar. Umění tvaruje věci, jinak řečeno konstruuje je, formuluje, formuje je. Hmotě i duchu dává tvar, formu, strukturu. Tato definice podle Tatarkiviče náleží jak minulosti, tak i současnosti. Specifickou funkcí umění dále je exprese, tedy vyjádření umělce, který zhotovuje dílo. Tato definice se objevuje v 19. století a následně se prosazuje v 20. Lze ji však aplikovat jen na některé druhy umělecké činnosti či proudy. Specifickou funkcí umění je to, že vyvolává estetický prožitek. Tatarkiviče navrhuje ještě jinou formulaci. Charakteristickou vlastností umění je to, že umožňuje pociťovat krásu. Tato definice zohledňuje to, jak působí umění na diváka, což je typický postoj pro 19. století a následně pro 20. Dále, poslední. Specifická funkce umění je vyvolávat šok, vyvolávání šoku. Stejně jako předchozí definice se vztahuje k reakci příjemce, ale liší se svým stupněm intenzity. Podle Tatarkiviče je typickou definicí naší doby. Nebo spíše, když si to vezmeme, tak on vydal definici umění v 70. letech, tak když říkám současnost nebo jeho doba, tak myslím to období. Tatarkiviče všechny tyto definice zohledňuje ve své alternativní definici. Do ní zahrnuje záměr, intenci, to znamená, jak je umění tvořeno a účinek umění. Záměry stanovuje tři. Nápodobu skutečnosti, vytváření či konstruování forem, exprese vnitřního života. Účinky jmenuje rovněž tři. Okouzlení, pohnutí, šok. To vše je Tatarkievičem zahrnuto do jeho definice. Která zní takto. Umění je buď reprodukování věcí, nebo konstruování forem, nebo vyjadřování prožitků. A to tehdy, pokud je dílo tohoto reprodukování, konstruování, vyjadřování schopno potěšit, nebo pohnout, nebo otřást. Z ní pak pro definici umění vyplývá, že je umělecké dílo. Umělecké dílo je reprodukcí věcí, nebo konstruování forem, nebo vyjadřování prožitků. Nicméně jen těmi produkcemi, konstrukcemi nebo vyjádřeními, které jsou schopné potěšit, nebo pohnout, nebo otřást. Vidíme tedy, že jádrem alternativní definice jsou funkce umění, které Tatarkiviče objevil v dějinách estetiky. Alternativní není proto, že by chtěla být alternativou vůči jiným definicím nebo vůči o něm definicí, které zahrnuje. Nýbrž je alternativou sama sobě. To znamená, že v sobě pojímá napětí mezi buď a nebo. A tím, že zohledňuje více funkcí, je pluralistická. To znamená, že pluralismus nechce redukovat umění na jeho jednu z výše uvedených funkcí, jelikož si je vědom následků této redukce. Všechny funkce umění se podílejí stejnou měrou na alternativní definici, která se snaží o definici úplnou ve smyslu komplexního uchopení umění. Tím odmítá stanovisko jednoho ze současníků, Morice Weitze, který tvrdí, hlavním úkolem estetiky není hledat teorii, nýbrž objasnit pojem umění, to jest popsat podmínky, za nichž tento pojem správně užíváme. Pro definici, rekonstrukci či analýzu zde není místo, neboť naše chápání umění pouze deformují a nějak neobohacují, což je ze studie role teorie v estetiky. Vůči tomu Tatarkiviče klade tezi, že definice umění je a bude opodstatněnou součástí estetiky. Potvrzuje, že je pravdou, že ona mnohost definice je přítomna ve všeobecném a laickém chápání umění, však ji nelze tolerovat pro bádání humanitních věd. Odmítá tedy snahy o definici umění jako snahy zbytečné, jelikož zachycení šíře umění do definice je tím, co má být vlastností vědeckého, potažmo estetického uvažování. A nakonec jedna citace, taková dala se mi trošku zoufalá, trošku apelující od Tatarkiviče, který se vyrovnává s tímto problémem. Jestliže definice umění umírá, pak v živelné katastrofě, která pohlcuje nezměrnou pluralitu definice. To jsou moje zdroje.
A já vám děkuju za pozornost.